Za znečištění ovzduší v hlavním městě může z 80% automobilová doprava. Praha se teď dala do boje s řidiči, kteří mají odmontovaný nebo poškozený filtr pevných částic a znečišťují tak ovzduší v metropoli. 5% všech vozidel v Praze nám způsobuje 50% znečištění. Chceme se soustředit na ta vozidla, která nemají zabudovaný filtr pevných částic nebo mají ty výfukové cesty v nějakém špatném stavu, nemají v pořádku emise. Víme, že se i při těch emisích velmi švindlovalo, takže chceme se soustředit na tato vozidla. První kontrola emisí vozidel proběhla na pražském Chodově. Policisté odchytávají vozidla přímo na ulici. Je to na základě nějaké vizuální kontroly. Pokud to vozidlo vypadá, že je extrémně staré, nedobrý stav, vozidla hodně kouří a podobně. Specializovaný technik se za pomoci policie připojí k řídící jednotce toho vozidla a z toho udělá odečet. Následně pak technik zjistí, jestli filtr pevných částic v autě je a v jakém je stavu. Jak jsme se ale přesvědčili, policisté nekontrolují jen emise, ale i další problémy, jako v případě modrého Volkswagenu Passat. Na tom vozidle jsou folie, které tam nemají být na předních sklech, spolujezdce a řidiče. Má tam i zatemňovací pás na čelním okně a ještě tam byl maják na předním okně, který tady nevíme, jestli byl funkční nebo ne, ale měl k tomu ovládací skříňku, takže to máme nafocené a budeme to řešit. Tyhle ty závady jsou vážné a bude řidiči omezena technická způsobilost na 30 dnů. Policejní kontroly zaměřené na emise budou i nadále pokračovat. Majitelům vozu s odmontovaným nebo poškozeným filtrem pevných částic hrozí pokuta až 50 000 korun. V případě podnikatelů je pokuta až dvojnásobná. Lukáš Kubát, Televize Praha.